Takže čus lidi, já vás vítám u informatičního videa ohledně toho, co by se mělo natáčet. A ohledně toho, proč nevycházely videa, to bude možná další informatiční videjko, nevím to určitě, možná. Ale teďka k věci. Buď bude za hru, co se pokusím určitě Gun, co... Jestli někoho slyšíte, tak sorry, bo tam někdo křičí, segra. No, budu buď ze hry Gun, nebo ze hry Tomb Raider. Starší verze ovšem. Ohledně co se týče, že jsem psal, že bude videjko ze 4 story. Nezaručuju. Jak jsem tu hru spustil a natáčel jsem, tak zaprvé ta hra vůbec jsem jak... Pardon. Vůbec jak jsem hrál, tak... Sekalo se mi to, jak jsem to natáčel, protože se to nedalo. Gun to ještě jsem neskoušel, ale budu to zkoušet asi tak dneska ještě večer, pokusím se. Protože to videjko bude zítra, bude vydané vlastně dneska ještě, možná, pokud se mi podaří ho najít. Takže tak. A pak ještě ohledně z těch her, tak by mohlo vyjít ještě Far Cry 4. Ne, Far Cry 4, a co to melu? Far Cry 4 to ne. Far Cry 1, tady vidíte, Mafii ne, to ne. No a to je tak asi všechno, co by mohlo vyjít. Nejpozději by to mělo jedno z těchto her vyjít zítra, pokud to videjko vydám dneska večer. Jakože je večer a pokud si to ještě dneska pohraju, vystřílám to a teda. Tak možná to vyjde, že to bude zítra o, počítej tak kolem 10 ráno, 9. V kolik se probudím, tak tolik to natočím. Nebo já to budu točit ještě dneska. No a když tak to vyjde kolem, jestli ne kolem 10 ráno, tak kolem 5 hodin večer, 4, ve 3, nějak tak. V 8 hodin to nevyjde, určitě to v 5 hodin nebo ve 4. Takže tak nějak asi počítejte. A jo, hodně štěstí do roku 2015. Protože hodně štěstí prostě. A mělo by to vyjít. Pokud ne, tak bohužel. Z Minecraftu, co se týče videa, nebudou. To mě už omrzelo a možná nějak tak v létě by mě možná, nezaručuju, to uvidím, jak se mi bude chtít, by mělo vyjít v tu Minecraft, tak nějak. Ale teďka mám Windows Vista, protože Windows 8 mi klekla, nebo 7, budu mít 7 zase nebo 8, takže tak nějak asi, tak to bude všechno a teďka tady mám rok 2013, protože to mám starou verzi, ale mělo by to vyjít, počítejte tak nějak. A pokud nevyjde, tak budou jenom takové krátké blbosky nebo vlogy. Nebo budu zkoušet nějaké hry třeba, já nevím, abych nebyl copyright, tak středeční blbosky, já nevím jak, tak jo, pokusím se. Teďka budou všichni psát copyright, já to vím, budu copyright, no. Akorát, že to nebudu nedělat blbosky. A to bude asi tak všechno. A čau u dalšího videa.